Ahoj, zdravím všechny studenty v prvním ročníku. Vítám vás u série krátkých videí, kterými se budeme snažit vám pomoct v distanční výuce. Tohle video nebo ta série se bude týkat házení s míčkem. A berte ji jako podporu ve vaší výuce. Budeme se snažit si ukázat jakousi metodickou výukovou řadu, tak jak byste ji předváděli dětem, tak jak byste ji mohli sami vyučovat. Budou to v podstatě jednoduché návody pro to, jak se naučit správně technicky házet. A hnedka půjdeme na to, můžeme si říct, jakou bychom měli pomůcku. V našem případě jsem si vzal takový florbalový míček, který má tu výhodu, že je lehoučký, takže těm dětem to nespůsobí žádné potíže s tím míčkem házet, ale pro začátky můžete úplně zvolit podobný náčiní, klidně třeba si smačkat kus novin, udělat si s ní kuličku pro začátky výuky a třeba pro indoorové prostředí, tak jak jsme tady v tělocvičně, je to úplně dostačující. Později, až se to třeba děti naučí, tak můžou vzít míček těžší, bude si možná házet trošičku líp. Takže pojďme na to. Co je potřeba vědět na začátku a co s dětma vyzkoušíte jako první, to je spontánní házení. Nechte formou nějaké hry, že si zahrajete přehazovanou s kuličkama nebo nějakou válku s papírovýma novinama. Prostě ať hážou spontánně, ať si vyzkouší jednoduché házení a vy teprve potom jim začnete vysvětlovat, jaká je správná metodika, tak aby hodili dál, aby hodili pručej a podobně. Takže pokud jste zvládli nějakých pár her na spontánní házení, můžeme se pustit rovnou do toho. První, co je potřeba vědět, je správné postavení úhodu, jaké by mělo být. Takže postavení celého těla. Nejedná se jenom o nohy a trup, ale celé naklonění celého těla, tak aby ten míček z té ruky šel potom co nejrychleji. Takže pojďme si ukázat, jak na to. Pokud jste praváci, budete házet pravou rukou, tak hnedka na začátku zkusíme jednoduché hození z místa ze správného postavení. Jsem pravák, budu mít míček v ruce pravé nahoře. Určitě nenechte děti, aby si míček dávali na hlavě, natažená ruka dozadu. Mám jakési boční postavení ke směru, kam chci házet. Levá noha je směrem dopředu, špičkou dopředu, druhá noha, na které mám váhu, stojí 90 stupňů otočená. Druhou ruku můžete použít jako ukazovatel na směr, tam tím směrem chci házet. Tohle je základní postavení, do kterého byste děti měli dostat. V tomto okamžiku, kdy máte váhu na zadní noze, pomaličku přenášíte váhu na nohu přední, překračujete, a zároveň se snažíte vytáčet pánev směrem dopředu, tak abyste měli čelní postavení do směru odhodu. A teďka se na mě podívejte, jak se mi tady krásně vytvořil luk. Říká se tomu správně luk odhodového postavení nebo dobré odhodové postavení. A díky tomu luku máte tělo v napětí natolik, že vám přirozenou cestou byste měli v podstatě házet dopředu. Ještě jednou to ukážu. Z bočního postavení na zadní noze přenáším váhu na přední nohu a vytáčím pánev směrem dopředu. Nohy jsou na místě a míček taky zůstává na místě. No a teďka, kdyby se chtěl uvolnit, tak míček krásně hodím dopředu. Můžete to udělat několika cvičenými pohyby, tak jak já ukážu. Ještě jednou. A můžete dokonce míček odhodit, takže si to třeba děcka zkusí jednou, dvakrát za sebou. Když budete házet proti zdi, míček se vám bude vracet a můžou to takhle trénovat několikrát za sebou. Ještě jednou to ukážu. Zadní noha, přenáším na přední nohu, vytáčím pánev a pomaličku ruka v natažení jde dopředu. Super. V tomto okamžiku máte vlastně jakoby konec celého odhadu a nacvičili jsme správné odhodové postavení. Upozorňuji, že je důležitá ta práce pánví, kdy vytáčíte směrem dopředu, a ještě upozorním na chybu, nesnažte se míček krčit někam k hlavě, snažte se mít nataženou ruku, tak abychom neporučili tady celý tady tenhle luk a vlastně nehodili jenom paží, ale použili k tomu celé tělo.